Takže čaute lidi, vítám vás u nového videa a dneska vám ukážu, jak si změnit font v počítači. Takže dáme si start, počítač, disk C, složku Windows a tady si najdete složku Fonts. A tady si zkusíte najít nějaký font, který byste chtěli, který by se vám líbil. Jo, tady. Tak myslím, jako asi každý to bude mít jinak, já nevím, jak to je. Vidím jenom takhle u sebe. Chtěl tučená kurziva, to bych chtěl, ale nevím, jak to tam. Nevím, proč se mi to tam nezobrazuje. No. Jaký si prostě vyberete, já nevím, jaký třeba. Zkusím najít Aurora CNBT normální. CNBT. Potom, co jste si třeba vybrali, nebo já nevím. Tak dáte resource. Tenhle, já nevím, jak se to řekne anglicky. Já jsem takový angličtinář. Potom dáte arrow a zase arrow. Potom co kliknete, jako si otevřete tento soubor, se vám zobrazí ta ikona, okno. A tady si dáte počkat. Sakra. Epocha. Sakra, já to zapomněl. Počkat. Sakra. To? Ne, počkat. Ach, nic. Vždycky. Nic, počkat. Sakra. Počkat. A jo, ikona, dobrý. Já jsem. No tady nevím to. Kvůli toho, že mám změněný vzhled. Windowsu, takže tak. Tak se omlouvám za tento fail, fakt se vám omlouvám, takže fail na začátku, takže tak. Potom, co jste si nějaké písmo vybrali, já jsem si vybral Aurora CNBT a dáte použít. A měl by se vám změnit. Jo, ano, změnilo, tak. No, to jsem se zase vybral. To je písmo z Mafie jedničky, no, super. Potom se vám změní písmo. Ale ne takové, co mám teďka já. Můžete vybrat jakýkoliv, já jsem si vzal to. Mankote. Jo. Už to vidím. Nevím, proč já jsem to předtím neviděl. Teď se nám bude. Ano, to už je lepší. Už to trošku jde přečíst. Takže to by bylo asi pro dnešek všecko. A pokud byste chtěli další tutoriál na něco, tak mi klidně napište do komentářů. A hodně mě podpoří. Like a popřípadně i odběr, jestli chcete, a nějaký pěkný komentář. Takže čau.